Děkuji za slovo, paní předsedající. Vážený pane vysoký představiteli, případ českých Vrbětic vyvolává vzpomínku na studenou válku. Zpravodajské služby Ruska operují na českém území, naruší suverenitu naší země. O život při tomto aktu státního terorismu přijdou dva občané České republiky. Rozdíl, který dnes cítím, je ten, že Česká republika není sama. Dnešní debata i rezoluce jsou toho jasným důkazem. Stejně jako všechny projevy solidarity i kroky jednotlivých zemí, které se za Česko jednotně postavily. A já bych jim, stejně jako vám zde dnes, chtěla jako občanka České republiky poděkovat. Na stole dnes máme silný text, který je reakcí nejen na český případ, ale i na zhoršující se zdravotní stav předáka Alexeje Navalného, na vojenské manévry u hranic s Ukrajinou. Přijetím této rezoluce parlament vyšle jasný vzkaz. Chování Ruska nenecháme bez odezvy. Evropa hlavu neskloní. Ale aby nezůstalo jen u slov na papíře, potřebujeme, pane vysoký představiteli, konat. Musíme konat a musíme konat společně. Rozšířit sankce na oligarchy, zmrazit jejich účty v Evropě, postavit se hybridní válce, kterou s námi Rusko vede, a v neposlední řadě změnit naši zastaralou strategii vůči Rusku. Je čas jednat, pane vysoký představiteli. Děkuji.